Podle pověsti se narodil pod Velkým dubem, a to roku 1360. Dětství prožil na trocnovském dvorci svého otce, kde patrně v 10 letech přišel o levé oko. Co se stalo? Na jakou nemoc později zemřel? A kde skončily jeho ostatky? To jsou 3 otazníky Jana Žižky. Bylo to v létě, ožních. Dusno a vedro k zalknutí. Trocnovská zemanka Kateřina šla na pole a po pár krocích ji zaskočila silná bouřka. Zlekána světlem blesku uchýlila se pod velký košatý dub, kde na svět přivedla malého chlapce, jenž byl později pokřtěný jménem Jan. To je krátký úryvek z jedné kroniky, která formou legendy popisuje zrození Jana Žižky. Pokud ji budeme číst pečlivě, najdeme další zajímavosti. Tu jednou vydal se oddíl rožmberských ozbrojenců drancovat a zastavil se i v Trocnově. V onu chvíli vyběhl z chléva mladý Jan s vidlemi. Prý mu tenkrát táhlo na 10. rok věku. Obořil se na nejbližšího ozbrojence. Ten se otočil v sedle a v záklonu se po chlapci ohnal mečem. Mladý jeník zvedl ruku, aby si chránil obličej, ale meč ho zasáhl a on padl k zemi. Když násilníci odtáhli, rychle jej ošetřila sestra Aneška, která v zápětí přivolala ranhojiče z blízkého Čeřejova. Ona pověst má pravděpodobně reálný základ, protože během zkoumání lebky Jana Žižky přišel profesor Vlček na cosi podobného. Víceméně potvrdil sečné zranění, které mu zdeformovalo polovinu obličeje. Mladému jeníkovi mohlo být 10, maximálně 14 let. Čeští historici se shodují, že zranění mu do konce života mohlo způsobit velké problémy, ať už s jídlem nebo s řečí. Píše se říjen roku 1424. Jan Žižka má za sebou spoustu vítězných bitev a během sichravého podzimu se chystá na Moravu, aby dobil hrad Přibyslav. Podle dobových kronik se husitský hejtman smrtelně roznemohl od hlízy a skonal ve středu před svatým Havlem. To znamená 11. října. Jak máme pochopit onen výraz hlíza? Profesor Josef Thomayer tímto slovem označil nežit. Jeho velikost měla dosahovat lidské pěsti, což je odborně nazýváno karbunkl. Pokud dotyčnému nejsou podána antibiotika, může se u něj vyvinout celková sepse, otrava krve. První varianta smrti Jana Žižky je na světě. Někteří badatelé dokonce vyslovili domněnku, že slavný vojevůdce mohl být otráven arzenikem. Svá tvrzení dokládají nálezem ostatků v Čáslavi, kde v tajném výklenku v roce 1910 našli hromádku lidských kostí a část lebky, jenž údajně patřily Žižkovi. Některé kosti arzen skutečně obsahovaly, ale později se ukázalo, že kosterní pozůstatky patří vícero osobám. Co se týče kalvy neboli lebky bez čelisti, pravděpodobně patřila husitskému hejtmanovi, ale stopy arzenu v ní nalezeny nebyly. Vrátíme-li se v čase, tak zjistíme, že první místo odpočinku Jana Žižky bylo v Hradci Králové, v kostele svatého Ducha. Hrobové místo mu vybrali před velkým oltářem. Po nějakém čase byla mrtvola vyzdvižena a převezena do Čáslavy, do chrámu svatého Petra a Pavla. Proč se tak stalo, je další záhadou českých dějin. V čáslavském kostele se Janu Žižkovi dostalo velké pocty. Náhrobní kámen vyčníval do výšky 5 pídí a na horní části bylo vyobrazení slavného vojevůdce.
se zbrojí a otevřenou přilbou. Dílo prý nechal zhotovit jakýsi řehoř, Žižkův ujec. Nad hrobem dále býval zavěšen i železný palcát, který v roce 1528 vystrašil k smrti krále Ferdinanda I. Během modlitby v kostele měl palcát spadnout vedle panovníka. A když zjistil, že zmíněná zbraň patřila Žižkovi, rychle utekl ven a vykřikl: Zlá šelma! Straší i po smrti! Po bitvě na Bílé hoře sloužil v kostele jakýsi Matouš Ulický, poslední duchovní pod obojí, který měl skromné ostatky husitského hejtmana uložit do tajného výklenku. Zcela určitě tušil, že bude hůře. V roce 1623 bylo rozkázáno, aby Žižkův náhrobek z kostela odvezli a pod Čáslavskou šibenicí roztloukli na kusy. Jaká škoda!